Nazdárek lidičky, já vás vítám u novýho videa a u dalšího dílu ze série od vás pro nás, protože dneska mě dorazily losandiče od Ivana, od kterého už jsme tady jednou měli losy z Londýna a jelikož v létě Ivan hodně cestuje, tak mě při cestování nakupoval losandiče a dneska si tak díky němu můžeme zkusit dva losandiče z Estonska, dva losandiče z Lotyšska a dva losandiče z Lotyšska. Litvy. Takže tady máme ze třech zemí po dvou losech a my se jdeme podívat na tu zahraniční jízdu, jak nám to tady bude létat. Tak, jdeme na to. První tady mám los Estonska za jedno euro, který se jmenuje 17, 21 a 11 a vůbec nevím, o co tady jde. Řekl bych, že musíme tady ty tři čísla najít prostě v jednom řádku a pak tam máme výhru. Ale vůbec ne, jdeme se na to podívat. Je to opravdu psycho, pro mě tady ty zahraniční losy, jak tomu vůbec nerozumím, ale koukneme na to. Máme selskýho rozuma přece. Tak, 8 plus 1 plus 3. Jo, takže výsledek musíme mít 7, 11 nebo 21 asi. Tady máme teda výsledek 12, takže to nám je k ničemu. Jasné. 2 plus 3 plus 13, to je 18. To tady teda dáme taky k ničemu. 3 plus 1 plus 1, to je 5. To máme taky k ničemu, sakramensky. A tady máme 5 plus 10 plus 1, to je 16. A to nám je taky k ničemu. A tak to je zajímavý. To je zajímavé, že si tady musíte dát příklad, abyste vůbec jako, musíte to spočítat, že jo, samozřejmě správně, abyste věděli, jestli máte ty čísla, takže to je taky zajímavý, no, jako člověk musí umět počítat, že, co si budem. Takže takhle za jedno euro, neboli na naše asi 25 korun, nevím kolik teďka je přesně euro a máme první los teda z Lotyšska, tady za jedno euro a jdeme se podívat na druhý. Ten je teda za dvě ojra a vypadá takhle, takže co, co za padesátku A je to kamennušky papír, úplně to samé, jako má teďka korunka a Za padesát korun tady u nás v Česku, kamennužky papír, tak tady to je A v překladu předpokládám úplně to samý Akmens škeres papiritis. <laughs> takže takováhle jízdica, kamennužky papír, to známe z Česka Za dv dvě ojra, takže asi za padesát peněz, stejně jako u nás a jdeme se na to podívat, jsou tady zase ruce. Takže jasné, úplně klasický kámen, nůžky, papír, takže tady nás teda otupil, tady nás zabalil, tady nás rozstřihnul, rozstřihnul, zabalil, takže tady bohužel. A tady, tady nás otupil, tady nás zabalil, tady nás zabalil, tady nás rozstřihnul, a tady nás votupil, takže evidentně i v zahraničí je soupeřova ruka velice silná protože tady nemáme vůbec nic teda, ale pěkný, pěkný je vidět, že to nemáme jenom u nás tady to, bůh ví kdo to vzal, od koho ale takhle los teda Lotyšska za dvě ojra neboli asi za 50 peněz na naše, škoda, že jsme nic nenašli nevadí, jdeme dál další dva losy tady mám z Litvy a ty jsou oba dva takhle za jedno ojro takže to jsou asi za 25 kaček, úplně takhle jenom ale úplně super, úplně super. Já jsem mega rád, že si to můžu takhle vyzkoušet. Takže teďka jdeme na losy z Litvy, jdeme se podívat, jak to tady mlaská a Takže tady, jelikož tady je hodně řádků, tak předpokládám, že to bude na dvě stejné čísla. Asi, asi, že se škrábneme a uvidíme, nebo to bude nějaký příklad zase. Ne, na dva stejný symboly to bude. Takže tady nic nemáme, tady nic nemáme, tady taky ne tady taky ne a tady bohužel taky ne. Takže tak, takováhle rychlovka jenom za 25 kaček, jeden sloupeček se škrábnout a hnedka zjistit kolik jsme vyhráli, jaké by tady byly výhry. Cože, 5000 euro, jo? 100 euro, 100 euro, 1 euro, 40 euro a 5 euro. Pěkný, to no, nejsou špatný výhry na 1 euro se teda. Takže dobré, tak to jsme měli takhle první z Litvy za 1 euro a jdeme se podívat na druhý teda, jak na tom bude sakramensky, tady to už nechápu vůbec teda. Takže to prostě se škrábneme a uvidíme, co to bude. Tady máme nějaký prémiový číslo, tady máme nějaký 1, dva netuším netuším jdeme se na to podívat tady máme teda hvězdu no, hvězdu no, máme hledat co jako já nevím tady máme hvězdu tohle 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 a tady máme nějaké výhry jo super a co máme teda hledat jo to máme asi najít tady ne ne tak teďka jsem úplně zmatený <laughs> teďka už vůbec nevím co máme hledat Tak, to je hustý teda. Tak to je hustý. Netuším. Vůbec netuším teďka, co teda, co teda se stalo. Co se stalo, ani co máme teda vyhledávat. Ale, ale nevím. Ale nevím, prostě koukneme z druhé strany. Co máme vyhledávat? Jo, gold, gold bar nějaký. Gold bar máme vyhledávat a je tam nějaký, asi double to vypadá uh, na podkovu. Takže gold bar jsme tady měli hledat. A tu máme gold bar. Počkej kámo. Tak teď nevím, my jsme něco vyhráli. My tady máme 5 euro. To mi neříkají. ani. Ne, tady je nějaký Saida bars. Saida bars. Tak teďka nevím. Teď jsem zmatený, ale určitě, kdo budete vědět, buď to Ivanety nebo někdo, prostě kdo tady ty losy znáte, tak mě určitě dejte vědět, teda, co to má sakramensky znamenat. Ale máme tady takovéhle dvě věci, teda z Litvy, hodně zajímavý losandíče v Litvě, teda, na to, že to je za dva cílášek, tak to člověk ani nepochopí pomalu, ale ono, kdyby to člověk rozuměl, tak ví hnedka, že jo. Ale prostě takhle, dva, dva losandíče z Litvy za jedno euro, super. A teď si dáme ještě dva losy z Estonska, tady mám teda z Estonska za dvě eura, takže asi za 50 peněz. Takovejhle pštrosandíč, kde budeme hledat, asi předpokládám zase stejný symboly nebo něco, to je šílenost. To je šílenost, tak tomu člověk nerozumí. Tak jdeme se na to podívat. Jdeme se na to podívat. Tady máme 13, 4, aha, aha, aha. Takže 13 máme jako hledat. Tu máme tady. To jsme něco vyhráli. Jo, my jsme něco vyhráli, opravdu asi. Tady 13, třináct, na 13. 4 ojra. Ivane Ivanovita, na 13 jsme vyhráli 4 ojra. Co je tady? 12 a tady 7, 5, na nic už, ale tak co ti je? Hodně pěkné, jestli to dobře chápu, tak tady to mělo být výherní číslo, který jsme našli tady a máme tady 4 ojra, tak to nekecej, takže mám výherní los Estonska do sbírky. Krása, krása, určitě mi napište do komentářů, jestli se tady neraduje jak troglodit ze stovečky, ale tak ono nejde o, ten, o tu částku, ale o to, že já si to schovám a mám to na památku a je hlavně výherní. Takže paráda, paráda, doufám, že to opravdu taky a 4 eura tady máme hitnutý. Pecka, jdeme na další což je zároveň poslední los dneska, ten je teda taky z Estonska, jak si můžete dole všimnout Estiloto a je teda za 3 ojera, takže to je dneska tady nejdražší losandič na naše asi 75-80 korun, říkám nevím kolik je přesně kurz. Tady to budou výherní symboly, tady to budou nebo a naše symboly a tady to budou výherní nebo čísla, 100% takže 21 a 23 budeme hledat. 13, 21, nekecej, Nekecej, v Estonsku jedou takovýhle bomby. Tak, Ivanoši, tak ty jsi, ty jsi v Estonsku oba dva výherní, mě chci říct, jo. Máme tady teda kolik? Pěkné, dalších pět euro, kámo. Dalších pět euro, takže tady máme tady na tom pět. A tady na tom, pokud se teda nepletu čtyři, což by znamenalo, že tady máme devět euro hru teda na dvou losech za 5 euro, to si vzal jako hodně drsné, jestli to tak je. Já doufám, že ho jste ten úplně zbytečně. A tady jdeme ještě na bonus se podívat, tam hledáme symbol a nějakého sluníčka a máme tam motýlka. Takže bohužel, a tady to vypadá teda, že jsme měli taky výhru, takže je úplná paráda. Takže to vypadá na dvě estonské heat parády do sbírky. Každopádně, Ivane, díky za možnost si zkusit takhle další zahraniční losy. Moc krát díky, určitě mě napište do komentářů, jestli tady a tady je opravdu výhra, jestli nejsem jenom trogodit jinak doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte dát like, přihlašte si v odběr, ať vám neutečou další videa z tohohle kanálu, já se na vás budu těšit každý den po 8 hodině u živýho vysílání na Twitchi, nebo tady na YouTube u dalšího videa. Přeju vám krásný zbytek dne a zatím bando čágo.